Tam někde klackuje za jevištěm. Luďo! Luďo! Dobrý den. Nazdav, Uďo. No, nazdav. No, nazdav. Tak podívej, Uďo, jsem tvůj co? Přítel. A jako přítel se musíš svěřit. Víc, vše pípají problémy, k tobě tě tlápí, které máš. Tak prostě uvolně, na nic nemysli, jenom skutečně, co tě tlápí. Problémů, jak se dí... Uďo, problémů, jak se díváš, máš skutečně dost. Ale to je naprosto normální, Uďo, to je naprosto normální. No. Uďo, tak len s tím, co tě tvápí, čekám. Dobře, bude lepší, slečno, když to nebudete slyšet, co budu říkat vašemu Uďovi. Vlasy na auška si vem, tehdy to opět sluchátka, ale vidím, že problémy nemáte, slečno. No, Uďo, tak podívej, ještě jednou, jsem tvůj co přítel. A jako přítel musíš důvěřovat, podívej se, svěřit se se všemi problémy, které tě tvápí, které máš. Podívej se, Uďo, no tak, vidím, že jich máš dost, tak moc. No, tak. Uďo, klid, klid, naprosto se uvolni, podívej se. Vím, že jsi byl včela na diskotéce, tak mi pověz, klidně, neboj se, tak mi pověz, kdo pak asi na té diskotéce, Uďo. Kdo pak asi na té diskotéce byl, Uďo? Tak byla tam Iveta, já, ne. Pavel, ne. Petr. Čili celá parta. Ne, celá parta nechyběl, Zdeněk, Milo, dobře. Evžen. Dobře. Čili necelá celá parta, jestli jsem teda dobře rozuměl, Uďo. Ano, dobře. Čili tam teda byla Iveta, Milek, Petr, Stáňa, Miloš. Ale Miloš odešel s Věrou. Dobře, to je normální. To je naprosto normální, Uďo. Čili ještě jednou, čili byla tam teda Iveta, Petr, Milek, Miloš s Věrou. Tedy... Ale Věra odešla s Milošem. Promiň, máš pravdu. Uďo, promiň. Máš pravdu, jistě, promiň. Čili to je naprosto normální, že tedy Miloš odešel s Věrou. Čili ještě jednou teda kdo tam teda byl tam Milek, Iveta, počkej, Milek, to je naprosto normální. Milek, Iveta, Šimona... Ale, počkej, ale pak přišla Eva s Rourou. Eva s Rourou, tak počkej. A Roura. No to už si musím Uďo teda napsat. Tak počkej, to znamená ještě jednou Uďo, klid, neboj se, ničeho se nebo. Velmi pěkná rytmus má slečna, velmi pěkná rytmus, ano, ta problémy nemá, Uďo. Za to ty jich máš dost. No tak, ještě jednou, tak kdo tam teda byl? Iveta, Majka, Petr, Milek, Stáňa tedy. Stáňa tam byla. Stáňa tam nebyla. Dobře, čili Stáňa tam nebyla, ale to je naprosto normální. Ty ještě jednou, že já... Tak kdo tam teda byl? A Uďo, a teďko, od začátku, a řekni, a autikuju, velmi autikuju, jo? Iveta, no. Roura, Milan, Věra, Dušan. Dušan tam nebyl? Byl. Nebyl. Byl tam. Ale tady nebyl. A tam byl. No dobře, ale quit. Jsem tvůj co přítel. No. A jako přítel musíš důvěřovat. Podívej se, tak ještě jednou, kdo tam teda byl? Na respektivu psycho 15. Odešel 17. Tu jeden přichál. Uďo, to není normální. Máš pěkné děvče. To také není normální. No, musíš se vybývat své partnerky. To byste byli nevyrovnaný, velice nevyrovnaný pár, Uďo. Velice nevyrovnaný pár byste byli. No vidíš, ani to pořádně nestojí ty vlasy, jak by měli. No, musíš se najít děvče na úrovni, Uďo. No tak, no nějaké děvče si musíš najít. Já mám Ivetu. Nemáš, Uďo, nemáš. Ivetko je lepší, když to bude za mnou slyšet, to teď povím vám, Ivetko, podívejte se. Vy jste šikovné děvče, vy nemáte problémy, vy jste děvče na úrovni, já jsem bez problémů, víte co? Já vás pozvu na diskotéku, bude tam Milek, Petr, Stáňa, Dušan, Majka, Iveta, Kalel, tam bude... Uďa? B. To je trouba. Jako já za mlada, viděl už. Na Matějské poutě, já to dobře znám, i když je tam velký mumraj, snad najdeš mě tam.